Nevím, ministra obrany v pražském Sudbyle zřejmě někdo hodil v neděli ráno zápalné lahve. Martin Stropnický z hnutí ANO v tu dobu v domě nebyl, byla tam ale jeho rodina. Nikomu se nic nestalo. Případ ošetřují státní a vojenská policie. Zbytky zřejmě zápalných lahví zkoumají chemičtí experti v laboratoře. Podle mluvčího Tomáše Hlovena bude důležité, jestli se potvrdí, že v lahvích byla nebezpečná.